Hezký slunečný den. Dneska bych vám chtěl přečíst několik básní ze sbírky Boží mlad Jana Dadáka, která vyšla v nakladatelství Pavel Kotrla Klenov Bystřička v roce 2023. Strom v květu. Ach, první vlaštovky jsou zde, vysokým přeletem, spanělou jízdou. Odkud a jaké zprávy nesou, řekni, řeknou? Také pro mou slivoň v tom samém času, která právě opadá a sněží okvětí za okvětím. Chlad ještě dechne, že sotva nenaprasknou okna do zahrady jako jiná realita. Jen několik dnů a pár hodin ve svém nejvyšším, na špičkách chvění, dokonalém tvaru. První vlaštovky jsou zde, vysokým přiletem nad pomíjivou krásou. Souzvuk. Ustane mrazivý vítr a vstoupí paprsky slunce. Tygr s beránkem ulehnou spolu, ale jak se to stane? Kdo chce rozumět, porozumí tomu. Dříve však, než se tak uděje, vlk v rouše beránčím napadne ovčím každý den. Zde, kde ještě vše samo o sobě opakem, samo opakem sebe. Však tady i jehňátku bude uléhat s vlkem, až bezmoc posílí a síla se pročistí slabostí. Asi. Ale jak se to stane? Ve svatém pohnutí pod spravedlivými hvězdami probouzené posvátné přírody jistě. Temné aleje. Tak jak si je vždy podobná chochol z lesků per černého kohouta. Už se na něj kdesi brousí nůž a voda v hrnci klokotá. Už si ta kostivá smrtolka nanáší ruměnec a narty růž. Ze skříně vytahuje masopustní rubáš a kosí klasy vířením vloček sněhových. Ošetři žhavým kamenem také ústa má, ať se stanou svatá, nežvanivá. Čekání na déšť. Ostře prolamovanou mezerou v mraku se stopami dláte ještě na hranách prochází zlato žilnění. Srpek poštolky pod ním ve vidění vichrného. Ta jen nepohnutá čelně odolává proudění v jeho branách, než spadne z výšky jako přesný kámen. Než spadne ze stolu, až k nepotřebě kam si odlétá popsaný list papíru. Od přírody nedůvěřivý k přírodě. Chtěl bys zase ve vzrostlé trávě uvidět zavonice, skořicový hřbet srnce. Ušli je.
meteorologická výstraha. Všeho mír a klid nastává předtím a potom, když orkán hnal až dohnal a na kusy trhá chimérického jezdce na obloze, v prudkých nárazech větru, přes zahradu a dům. Dům mačkaný dovnitř jako papírová koule, zatímco kolem všechno létá, co peří nemá, pozdvihováno nad lidskou silou, nahoru. Zalévací konve, krmítko pro ptáky, skleník s drnčícími tabulemi skla. Všechno to vrže, sténá, jen promluvit jakýmsi novým jazykem hledání, měřitelnosti vybočených věcí.